Vítejte, přátelé. V tomto úvodu k předpovědi na rok 2024 probereme energie, které přicházejí a budou ovlivňovat celý zvěrokruh. Na co bychom se měli připravit a co můžeme od tohoto významného roku očekávat od ledna do prosince. Tento rok přichází s energií plnou příležitostí odhalených v ročním horoskopu. Hvězdy nám přinášejí poselství osudu. Čekají nás události, které významně ovlivní životy 12 znamení zvěrokruhu. Budeme zkoumat osobní výzvy, lásku a pracovní příležitosti. Tento horoskop vám ukáže, jak astrologie ovlivňuje osudové cesty, emoce, zdraví, kariéru a finance. V následujících slovech nám horoskop představí energie a nejdůležitější události, které na nás budou mít dopad. Tento rok je cestou plnou zajímavých cest. Každý měsíc, od ledna do prosince, nabízí specifické energie, které můžete využít ve svůj prospěch nebo jako lekci do budoucna. Astrologický výpočet pro tento rok odhaluje různorodé energie, jak podporující, tak narušující. Nyní se podívejme na nadcházející měsíce. Takže začneme prvním měsícem roku. Jaké energie se rozvíjejí kolem nás s příchodem ledna? Čeho bychom se měli vyvarovat a co můžeme očekávat od celosvětového vlivu astrologie v lednu? Retrográdní Merkur v prvních dnech tohoto měsíce ovlivňuje všechna znamení, ovlivňuje lásku a kariéru. Je to příležitost více proniknout do svých myšlenek. První novoluní, měsíce v Kozorohu, přináší příležitosti v lásce pro Raka a Lva a také pracovní příležitosti pro Váhy. Potřeba spojení s přáteli je zastoupena prvním lunárním novoluním pro Štíra. Štír se setkává s blízkými a okolní energie je výjimečně přátelská. První novoluní zdůrazňuje plodnost pro Býka a také osobní růst pro Kozoroha. Vodnář může očekávat pracovní příležitosti a rozvoj kariéry. Rituály během novoluní mohou přilákat to, co si přejeme. Beran může provádět rituál na zlepšení domácího prostředí. Rak podporuje vztahy a lásku. Rituál plodnosti je pro 10. znamení. Kozoroh nápomocný na podporu plodnosti. V lednu se rituály bílé magie mohou stát důležitou součástí naší energie. Během prvního úplňku nebo novoluní tohoto roku můžeme propojit naši auru s přímou kosmickou energií. Několik znamení má možnost spojit se s vesmírem. A díky tomu máme s prvním lunárním úplňkem a novem příležitost požádat vesmír o podporu v různých oblastech života zvěrokruhu. Vodnář může díky rituálu bílé magie ovlivnit své finance a vydělat více peněz. Ostatní znamení se zaměřují na osobní růst a rituál s prvním novoluním kolem nich podporuje dobré karma. Na konci ledna se zaměřujeme na dokončení věcí s podporou planetární energie. Víme, jakou cestou se vydat, abychom mohli jít dále s důvěrou a úspěchem. Intuice je pro nás silným spojencem. Konjunkce a trigony v Kozorohu a Bíku posilují intuici. Konec ledna naznačuje, že je čas pro rozhovory a boj za naše touhy. Leden je za námi a celý svět vítá druhý měsíc roku. První polovina února je ovládána vzdušnou energií vodnáře. S nově nalezenou silou přecházejí Merkur, Mars a Venuše do vodnáře. Druhý měsíc tohoto roku je charakterizován pohyby ve znameních ovládajících vzduch. Jaký bude únorový vliv na můj nebo váš horoskop?
vytváří se proud společenské revoluce a inovativních myšlenek. Používání komunikace pro společenskou interakci a výměnu informací roste. 9. února slibuje nové začátky s novoluním ve Vodnáři. Unikátní a vzrušující cesty nám nabízí únorové novoluní. Změny vibrací začínají od 19. února. Merkur a Slunce přecházejí do ryb. Cítíme příjemnou auru a sílu. Vodní energie této cesty zvyšuje emoční inteligenci. Silné rysy února zdůrazňují umělecký a duchovní rozvoj znamení zvěrokruhu. Mnoho lidí si užívá poselství naděje dané aktuálními energiemi. Konec února se jeví jako vhodná doba pro inspiraci a produktivitu. Duchovní energie lze kombinovat s materiální silou. Vliv astrologie zdůrazňuje sdílení našich emocí s těmi kolem nás. Milujme a ukazujme lásku kolem nás, aby nám energie vrátila podobnou sílu. Březen vypadá slibně, když se podíváme na roční astrologické výpočty. Beran a ryby ukazují své kvality díky příjemnému postavení planet v těchto znameních. Voda a oheň jako hlavní prvky tohoto měsíce vyvolají mnoho událostí. Venuše vstupuje do ryb a současně je lunární energie orientována směrem k tomuto znamení. Tyto události symbolizují opakující se začátky. Ambiciózní lidé, kteří milují změnu a energii berana nebo snivost ryb, si tuto energii kolem sebe užívají. Březen je zajímavou směsí energií snů a reality. Březen inspiruje kreativitu a chuť zkoušet nové směry. Jak březen postupuje, Merkur vstupuje do berana. Přináší to novou vitalitu. Pohyb planety komunikace zlepšuje vyjadřování a konverzaci. Diskuse nám přinášejí větší porozumění. 20. března vstupuje Slunce do berana, což předznamenává regeneraci. Když vládce horoskopu, Slunce, mění svůj vliv na první znamení zvěrokruhu, začíná astrologický nový rok. Slunce začíná celý cyklus znovu od berana až po poslední znamení – ryby. V posledních dnech března je meditace vysoce ceněna. Horoskop nám říká, že musíme vstoupit do hlouby našich myslí, abychom objevili všechny možnosti rozvoje harmonie a míru. Úspěch, kterého chceme dosáhnout tento rok, vyžaduje stabilitu. Březnová předpověď doporučuje vydání se na duchovní cestu, meditace do hlubin našich myšlenek. V úvodu dubna je Merkur v retrogradní fázi v beranu a to přináší výzvy v komunikaci. Překážky, kterým čelíme při rozhovorech s ostatními, jsou nepříjemné. Ale nejsou to katastrofální situace. I když je komunikace náročnější, můžeme toto období Merkura využít k restartu mysli. Získáváme hluboké vhledy do sebe a našeho osudového směru díky fázi Merkura, která nabízí hlubokou meditaci a transformaci. Měli bychom využít toto období k přehodnocení budoucích plánů? Určitě bychom měli, protože na první pohled je období, kdy je Merkur retrográdní, náročné, ale je to také pozvání k pochopení vnitřního já a našich pocitů. Můžeme znovu začít s projekty, které jsme v minulosti odložili. Objevujeme cesty, které jsme v minulosti odmítli. Nyní se k nám vracejí nedokončené věci a vztahy. Retrográdní Merkur v dubnu od 1. do 25. dne tohoto měsíce je zvláště náročný pro vztahy vah a štírů. Pro raky je těžší období, kdy si povídají s rodinou i o nepříjemných tématech. Kozoroh má problémy s vyjádřením požadavků v práci.
Vodnář hodnotí, kteří přátelé jsou skuteční a kteří jsou jen falešným společníkem. Bík by se měl během tohoto období soustředit na finance. Neutrácejte více, než musíte. Ostatní znamení mohou dosáhnout vnitřní rovnováhy týkající se minulosti do 25. dubna. Duben končí s možností transformace a uzdravení. Nalaďte se na energii Venuše a Marsu v zemském bíkovi. S odchodem dubna vstupujeme na nové cesty a užíváme si stabilnější emoce. Květen je útulný měsíc, protože se projevuje skrze zemského bíka. Horoskop představuje měsíc živých rozhovorů a příjemné nálady. Začátek května je spojen s povahou bíka. Je také spojen s milující povahou štíra a střelce. V domácnostech lva a ryb se posilují mezilidské vztahy a přátelství. Druhá polovina května je časem k přehodnocení budoucnosti s Merkurem v bíku. Astrologie vnímá toto období jako vhodné pro realizaci snů. Klíčem k úspěchu je však vytrvalá trpělivost, podporovaná Merkurem. Pro štíra Merkur nabízí lepší komunikační dovednosti. Blíženci jsou nabídnuty zajímavé finanční příležitosti. Pro střelce jsou předpovězena nová setkání. Od 20. května se mění energie s posunem slunce do blíženců. Když je slunce v sezóně blíženců, komunikace se stává klíčem. Slova mají sílu a společenský život kvete. Kozoroh a Beran si mohou užít silnější přátelství a nové kontakty. Rodina je pro panu na prvním místě. Rak se zajímá o finance, kterým je věnována větší pozornost. Štír věnuje pozornost svému zdraví. Květen končí stabilitou a praktickou kvalitou. Příležitosti a zážitky v květnu otevřely dveře k zajímavějším zítřkům. Hned od začátku je červen ovlivněn intelektuálními vlastnostmi blíženců. Od první chvíle podporuje konverzaci a nové projekty. Štír dosahuje úspěchu stejně jako ryby a beran. Merkur v blížencích naznačuje, že rodinné vazby jsou zásadní, zejména pro váhy a pany, kde podporují rozvoj radostných chvil. Od 17. června se astrologická předpověď zaměřuje na vodní energii raka. Vliv Venuše a Merkura je silný. S příchodem energie slunce v raku všichni na chvíli přemýšlíme o rodinných vztazích. Energie června nás inspiruje k rozvoji rodinných vztahů. Váhy obzvláště chtějí trávit čas s rodinou. Lev se zajímá o finance. Beran usiluje o pracovní úspěch a možná i uvažuje o změně práce. Beran dosahuje úspěchu v pracovních projektech. Blíženci a rak mají dostatek času na sebepoznání. Konec června nabízí příležitost přehodnotit dlouhodobé cíle. Beran by měl na konci měsíce zaměřit pozornost na finanční plánování. Blíženci zkoumají rodinu jako celek a cíle, které si přejete splnit do konce tohoto roku. Červen je obdobím podporujícím lásku a vztahy panny. Pro štíra astrologie června předpovídá konečné dosažení rovnováhy mezi touhami a možnostmi. Červenec začíná posílen energií raka. Horoskop ví, že retrográdní Pluto a Saturn přehodnotí naše vnitřní základy. Od 2. července je Merkur v lvu, kde podporuje kreativitu všech znamení. Zvláště podporuje kreativitu štíra, panny a berana. Venuše ve spolupráci s lvem od 11. července
nás pobízí k tomu, abychom si užívali života. Střelec, panna, vodnář a beran jsou tímto postavením Venuše inspirováni a zažívají větší radost z minulých úspěchů. Později astrologické události zaměřují na touhu po vědění. Od 20. července bude Mars v blížencích. To zvyšuje aktivitu a intelektuální žízeň. Snažíme se uspokojit svůj zájem o okolí častějšími setkáními a komunikací. Umístění Marsu ve vzdušných blížencích je obdobím, kdy se energie ohnivých znamení, beran, lev, střelec, může zajímavě vyvíjet. Během tohoto období vodnář a lev touží po nových poznatcích, které je osobně posunou. Od 22. července slunce opouští raka a soustředí veškerou svou pozornost na ohnivého lva. Pro mnohé z nás znamená toto překřížení vládce horoskopu a lva vitalitu a potěšení. Slunce umístěné ve svém znamení má pozitivní vliv na globální energie aktuálního roku. Na konci července nás retrográdní Pluto a Saturn podporují v přesnosti a kvalitě v tom, co děláme. V srpnu pod solární kvalitou vlvu hodnotíme a přemýšlíme. Retrográdní Pluto i Saturn jsou podporující. Avšak Merkur opět jde retrográdně, kde zůstává od začátku srpna až do 28. srpna. Tentokrát Merkur prochází znamením panny a lva. Tento měsíc potřebuje beran trpělivost pro pomalejší vývoj věcí. Bík by měl být připraven na zajímavé změny v rodinném sektoru. Blíženci zápasí s matoucí komunikací. Retrográdní Merkur je pro raka a lva symbolem nejistoty a nutnosti sebereflexe. Panna se zabývá starými problémy, které se objevují. Váha cítí komplikace v sektoru zvěrokruhu. Cesta osudu štíra se primárně zaměřuje na dlouhodobé cíle. Střelec vnímá nerovnováhu kvůli spožděným plánům. Kozoroh zažívá nejistotu. Vodnář zkoumá své zdraví. Ryby přemýšlejí nad otázkami týkajícími se dlouhodobého vztahu a minulosti. Na konci srpna jsme potěšeni přímým pohybem Merkuru. Začíná méně analytické období. Slunce ve znamení panny před příchodem září předznamenává lepší organizaci. Venuše ve váhách je jako vyživující voda pro vyschlý květ. Oživuje, léčí a podporuje. Srpna končí příjemnějšími pocity po hluboké sebereflexi. Lépe chápeme naše postavení na světě a význam lidí kolem nás. Září je obdobím zajímavých energií mezi znameními panny, ryb, štíra a váhy. Výzvy ve formě čtverců a opozic tento měsíc narušují, ale nezničí. 3. září nová milující luna v paně podporuje vývoj nových projektů. Mars ve vodním znamení raka klidní nervozitu, zaměřuje se na emoce a domácnost. Některé kvality září přinášejí nejistotu. Od 9. září se Merkur zarovnává s dalšími planetami v paně. Zvyšuje komunikaci a celkovou efektivitu v tom, co děláme. Roční horoskop také považuje plnou kreativní fázi Luny v rybách a posun slunce do váhy ke konci září za důležité. V tomto světě nyní hledáme rovnováhu a harmonii. Energie tohoto měsíce se zintenzivňuje s Venuší ve štíru. Zvláště hluboké vztahy a finance jsou podporovány. V posledních dnech září se zvyšuje diplomacie. Hledáme rovnováhu i v těžších dnech kolem nás. V posledních dnech září horoskop předpovídá změny pro několik znamení.
Energie pro tento rok se mění s přesunem Slunce do Váhy. Pomalé planety pokračují ve své retrográdní cestě během září. Tento horoskop považuje přehodnocení hodnot za významný krok k šťastnějšímu životu. Říjen obohacuje náš život zajímavými, i když ne vždy pozitivními událostmi. Různé vibrace souvisí především se znameními Beran, Váha, Střelec a Štír. Začátek retrográdního Jupiteru v blížencích je obdobím postupného získávání hlubších faktů o sobě a oblasti, ve které se Jupiter vyvíjí. Ne každé znamení zvěrokruhu prožívá stejné pocity. Nový měsíc ve Váhách 2. října podporuje harmonii. Kreativita mnoha z nás je také aktivnější. Ustupující Jupiter vyžaduje od 9. října přehodnocení názorů. Zpomaluje celkový vývoj. Merkur přecházející do Štíra a kulatá Luna v Beranovi zdůrazňují růst. Podporují lepší konverzace s okolím a logické myšlení. Od 17. října přechází Venuše do Střelce. Astrologie považuje tento přechod Venuše za aspekt podporující touhu po změně v komunikaci. Slunce ve znamení Štír na konci října podpoří sebepoznání. Říjen je měsíc hlubokého přemýšlení a sebereflexe. Užijme si výhody, které příjemné astrologické aspekty nabízejí. Listopad přináší dynamiku. Je to doba sebepoznání. Cesty mnoha znamení ovlivňují změny a příležitosti. Na začátku listopadu nový měsíc ve Štíru vyvolává otázky o vztazích a transformaci. Merkur v retrográdu ve 2. polovině měsíce zvyšuje sebevědomí a touhu po dobrodružství. Mars v Lvu od 4. listopadu dodává mnoha z nás motivaci, energii a sebevědomí. Máme dostatek motivace pro nové začátky. Navíc Venuše v Kozorohu inspiruje naši cestu, podporuje rodinné vztahy. Venuše ve znamení Kozoroha nabízí plodné chvíle pro býka. Je to doba, kdy se rak přibližuje partnerovi a zkoumá romantické vztahy. Lev potkává zajímavé lidi. Štír potkává přátele a hodnotí své vztahy. Vodnář se potýká s obdobím, kdy potřebuje zaměřit svou pozornost na finance a jejich rozvoj. Blíženci by měli věnovat více pozornosti svému zdraví, zatímco Venuše prochází 6. domem zdraví a rutiny. Střelec, Kozoroh a Ryby se hlouběji věnují porozumění věcem a lidem kolem nich. Celkově je tento pohyb Venuše vítán kvůli rušivějším energiím z jiných aspektů. Poslední dny listopadu přichází s pocitem optimismu. Navzdory výzvám retrográdní Merkur podporuje osobní harmonii, pokud se o ní aktivně snažíme. S retrográdním Merkurem se předpověď posunuje do posledního měsíce, prosince. Prosinec začíná novým měsícem ve Střelci. Tento měsíc je pro některá znamení významný, protože je svědkem dvou nových lunárních měsíců. První hned na začátku prosince. Druhý označuje konec roku, což představuje poslední aspekt roku. Měsíc hraje v posledním měsíci tohoto roku klíčovou roli. Do 15. prosince je Merkur ve své retrográdní fázi, což dále vyvolává pocity nejistoty pro některá znamení. Avšak všichni vnímají pomalejší vývoj událostí a problémů, kterým čelíme. Venuše ve Vodnáři od 7. prosince předvěstí stabilitu a harmonii. Horoskop vidí vztahy stávat se vyváženějšími. Lev se plně soustředí na vztahy s Venuší umístěnou v 7. domě. Bík na druhé straně zkoumá vztahy v domácnosti a rodině. Venuše je pro tyto dva znaky významná.
Rak na konci roku bude zkoumat zdraví jak sebe, tak své rodiny. Horoskop pro celý prosinec a jeho energie navrhují následování dlouhodobých cílů. Je dobré ocenit krásy tohoto světa před příchodem roku 2025. Užijme si pozitivní zážitky z roku, protože tyto povznášející energie nám pomáhají rok zakončit s radostí a pozitivní kvalitou. Stejně jako hvězdy svítí na noční obloze, horoskop osvětluje vývoj tohoto roku pro každého z nás. Vstup do neznáma nemusí být děsivý. Neznámo odhalujeme skrze astrologický výpočet pro tento rok. Každé z 12 znamení má své místo na osudové časové ose letos. Kosmický tanec osudu se odehrává v nekonečných hlubinách času a prostoru. Nahlédněte do proroctví skrze roční horoskop pro lepší pochopení toho, co kosmos předpovídá. Prozkoumáváme záblesky naděje. Vnikáme hlouběji do podrobnějšího poznání pravé lásky a odhodlání. Vydáme se společně na cestu radosti a smíchu. Oceňme ticho, když to potřebujeme. Vraťme se do minulosti, abychom pomohli naší současnosti. Každé znamení zažije svou jedinečnou životní cestu. Horoskop je jako krásný obraz odrážející se v klidných vodách jezera. Nabízí duši klid a myšlenkám rovnováhu. Horoskop je souhrnem nekonečných událostí, které se před vámi rozvíjejí. Nezapomeňte, že na našem webu horoskop-tarot.cz se dozvíte více o svém osudu pro tento rok. Například zde najdete konkrétní dny, které jsou pro vývoj roku významné. V nadcházejících epizodách budeme diskutovat o osudu každého znamení individuálně. Co vás čeká v lásce, zdraví nebo v práci? Zůstaňte s námi a poslouchejte vzrušující předpověď budoucnosti pro vás a vaše blízké. Každému z vás, milí přátelé, přeji radost, lásku, robustní zdraví a hojnou dávku skutečného štěstí v tomto roce plném zajímavých zvratů. Ať vás v každodenní cestě tímto rokem doprovází vnitřní klid a aura hluboké lásky k světu i k sobě samému.